Dobrý den, zdravím všechny příznivce internetového biznisu a internetových výdělků. Dneska je úterý 25.9.2018 a já jsem zhruba před hodinkou dal na svou facebookovou zeď tenhle ten článek nebo inzerci, a to sice, že začíná od zítřka fungovat nový český projekt, čili 26.9.2018, zhruba asi od 8 hodin, a že v tomto projektu můžete začít vydělávat i zcela zdarma. Vím té hodinky, mě tady teďka už lidi bombardují dotazy, a že mají zájem o informace a píšou mi samozřejmě i do soukromých zpráv, proto jsem se rozhodl natočit teda takové předběžné, kratší video, ve kterém vám vlastně ten projekt představím, ukážu vám vlastně, co je zde potřeba udělat, ukážu vám registraci a takové to ucelenější video a webové stránky vytvořím teda v průběhu zítřka, anebo čtvrtka, jo, kde budete mít veškeré ty informace poskládané. Takže zájem o to opravdu obrovský, proto teda to dělám teďka v předstihu a všem zájemcům to zašlu, jakmile tohleto video natočím. Takže pojďme si v první řadě teda ukázat stránky tohoto projektu a já jsem teda ve spojení i přímo s tvůrci tohoto projektu, takže mám od nich i přesné informace, takže pokud budete mít jakékoliv dotazy pak projektu, tak určitě mně stačí pak napsat do zprávy a rád vám na všechno odpovím. Jinak všechny odpovědi, dotazy případné a takhle budu mít taky i na webových stránkách, které vlastně vytvořím a budu dělat i další videa k tomuto. Takže pojďme teda k samotnému projektu. Projekt se jmenuje Ref4U a je to vlastně takový refšár, klikačka, všechno dohromady. Jsou zde více možností výdělku, čili můžete zde začít vydělávat i jako normální klikačce, či tím, že klikáte na reklamy, můžete si zde zakoupit reklamní balíčky, které vám vydělávají a tak dále. Stránky jsou kompletně v češtině, což je velká výhoda a jsou tady už od samotného začátku i silní partneři, což si za chvilku ukážeme. Tady jinak vidíte na stránkách zakladatele projektu, jo, a můžete si to vlastně ty stránky tady scrollovat až dolů. Jinak máte tady zatím 3 platební procesory, kterýma můžete, pokud si chcete koupit balíček, platit, a to je Payer, Perfect Money, Coin Payments. Ale jak už jsem říkal, reklamní balíčky si nemusíte zakupovat, můžete začít vydělávat i zcela zdarma. Stránky si můžete rozklikat, podívat se vlastně, co tady všechno je, ale já vám ukážu teda přímo to, co mně došlo od tvůrců na e-mail, protože není nad osobní kontakt. Takže tady máte teda napsané, z čeho Ref4U získává peníze, čili prodejem reklamních produktů, propagačních materiálů, sdílených výnosů. Mezi produkty zde patří surf and reklamy. Jsou to reklamy, které propagujete spolkům, firmám a podnikatelům. Výnosy se zde připisují každou hodinu. Jo? Pak je tady login and reklamy, banerové reklamy, textové reklamy, PTC reklamy, PPC reklamy. Dále se zabývají výrobou reklamních předmětů, vizitek, triček, čepic, výroba banneru online firmám a tak dále. Čili tohle já pak rozeberu v tom ucelenějším videu, ale jenom abyste viděli, čím se firma zabývá, že opravdu může mít dlouhodobou perspektivu a samozřejmě pro nás i dlouhodobé výplaty. Takže jak vidíte, paráda, máte to zde i na těch webových stránkách. Samotným balíčkům, které já si teda určitě budu zakupovat, tak balíčky jsou na 120 dní. A tady máte vlastně jejich návratnost, čili u balíčku $5 je návratnost 110%, od 30 za 120%, od 50 za 135% a u $100 balíčku návratnost 150%. Tak, pojďme si ukázat registraci. Registrace velmi jednoduchá, klikneme tady zde na registrace. V případě můžeme i zde, zobrazí se nám registrační stránky. Tady vidíte vlastně, kolik zbývá do startu projektu, ale jak už jsem říkal, můžete začít už i dneska. Tady vidíte svého sponzora, čili pokud se registrujete pod mě, tady vidíte moje číslo, mou přezdívku, zde napíšete své příjmení, jméno. Já tady teďka píšu tatínka, protože sebe už registrovaného mám, ale budu teda určitě klikat i taťkovi. Tak dáme zde e-mail, teďka přezdívku. Dáte heslo, doporučuji dávat heslo, které obsahuje velké malé písmena, v případě i číslici.
Znovu zopakujeme. Teďka vyberete pracovní procesor. Čili vidíte, že projekt pracuje zatím s peněženkama Perfect Money Pair a Compayments, čili můžete zde vkládat i bitcoiny. A pokud se rozhodnete pro Perfect Money, zadáte zde to číslo té peněženky, což je to U a nějaké číslo peněženky. Pokud budete dávat Pair, zadáte P a opět to číslo peněženky. A pokud budete dávat bitcoinovou peněženku, tak dáte takový ten dlouhý link, který se skládá vlastně z těch malých písmenek a číslic. Jo? Čili to je zde teda potřeba zadat. A následně tady zadáte kód, odsouhlasíte podmínky a dáte registrovat. Takže já se teďka všechno zkontroluji, jestli je to v pořádku. Aby to být OK. Samozřejmě ten platební procesor si nemusíte přidávat hned, můžete si ho přidat posléze, jak budete v kanceláři, nemáte tady hvězdičku, čili není to teďka důležité, je důležité mít vyplněné ty údaje, kde je hvězdička. Takže dáme registrace, pokud jste všechno psali správně, tak vidíte, že váš účet byl vytvořený, takže nyní se vlastně můžete přihlásit do své kanceláře. Já se přihlásím k sobě do kanceláře, svou přezdívkou a heslem. Tak, opíšeme kód, který zde máme zobrazený, čili Z1, dáme přihlásit. Tak, a teďka se zobrazí naše kancelář, ve které vlastně všechno pěkně uvidíme. Tak, v první řadě se zobrazí tady Alza.cz, což je první partner, silný partner, určitě všichni znáte tohoto projektu. No, partner, zobrazuje se tady její reklama, čili museli si sem zadat teda už reklamu zaplatit, takže vidíte, že opravdu projekt bude paráda, když už tady má i takového partnera. Počkáte, až tady objede ta reklama, pak to tady odkřížkujete do pryč a zobrazí se vám kancelář. Tak, tady ještě je ta časomíra, ta ale zítra zmizí. Jo, a tady hnedka na hlavní stránce vidíte své údaje. Aktuální čas a tady vidíte svůj referenční odkaz, čili pokud chcete tento projekt poslat někomu dál, pokud chcete, aby se pro vás někdo registroval, třeba když chcete zaregistrovat někoho z rodiny, tak se registruje tady pod tenhle ten odkaz, který zde máte zobrazený. Tady pak uvidíte, kolik máte zaregistrovaných partnerů, čili jak jsem teďka prováděl registraci, že jsem registroval tatínka, tak tady mám teďka, že mám jednoho partnera zaregistrovaného. Já už jsem si dneska zkoušel klikat nějaké reklamy, tak tady už vidíte můj výdělek, jak se klikají reklamy zdarma. To si ukážeme za chvilku, čili tohle jsem zdarma odklikal a naklikal. Tady vidíte, že už jsem si na hlavní účet poslal i $1000, čili si budu zakupovat balíčky, které vlastně budou další výdělek v tomto projektu a tak dále. Čili já pak natočím tam silnější video. Teďka si pojďme teda ukázat, jak vydělávat zdarma. Čili tady dáte vydělali si zdarma, zobrazit PTC reklamy, což můžete vlastně na té hlavní stránce, jak jste viděli vpravo. A tady se vám teďka zobrazují reklamy. Čili povolených kliků za den je 20, povinných pro kliků jsem viděl na hlavní stránce je 7, čili to je potřeba si denně odklikat, aby pokud máte koupené ty balíčky, se vám připisoval ten zisk těch balíčků. Jo? Jinak můžete vlastně si zdarma odklikat 20 reklam a za každou reklamu dostanete peníze. Čili tady kliknu na první reklamu, ukážeme si, jak to funguje. Čili teďka vám tady jede časomíra. Čili počkáte, až ta časomíra dojede. A jakmile dojede, tady vidíte, že na váš účet bylo připsáno $0.02. Můžete zavřít okno, čili zavřeme si tady to okýnko nahoře, odkřížkujeme a můžeme si dát teda další reklamu, čili zase dám klikni a vydělej. Jo, a jde další reklama, čili opět počkáme, až nám dojede, jakmile nám dojede, opět nahoře. Teď se nám připsalo $0.01, odfajfkujeme.
Jo, tady máme další, opět na to klikneme a tak dále. Čili takhle si můžete odklikat až 20 reklam denně. Těch reklam samozřejmě časem bude určitě přibývat, ale i takhle už je to velice pěkný a nadějný. Tak, vrátíme se na ten hlavní účet, čili dám se tady domů. Podívám se, kolik se mě připsalo. Jo, a vidíte, mám tady 0,14 dolarů. Tak, tady mám zbývá odsurfovat 7 reklam. Čili dám si start surfing. A ještě se odsurfuju těch 7 povinných. A to se zase dělá tak, že tady musíte pak zaškrtnout ten stejný obrazec, jo? Tak a dáme další reklamu. Takže zase počkáme, až nám to tady odjede. Takže takhle vlastně si musíte odklikat těch 7 povinných reklam. Tam ty reklamy, co jsme si ukazovali, tak ty byly zvlášť. Ty jsou vlastně na ten další výdělek, čili tak zase odkliknu tady panáčka. Opět dám tady další reklamu, next. A takhle si vlastně odklikám všech těch 7 reklam. Pokud vám tady skočí to klik Hero Watching, takže na to klikněte, co se vám pozastavily stránky, takže stačí na to kliknout a ty stránky vám opět jedou dále. Takže takhle odklidnete všech těch 7. Vidíte, není to nic složitého. Opět doporučuji to dělat třeba při sledování televize, jo, a máte to za chvilečku hotový. No, pak si ještě tady můžete dozvědět docela zajímavé informace. Vidíte, že tady jsou i v inzerci už české stránky, což se mi líbí, protože je vidět, že je o to zájem. Tady si jinak můžete kontrolovat, kolik jste zhlédli reklam. Jo. Čili vidíte, že mám teďka zhlédli 5 reklam. Jo, čili teďka půjdu na 6. Vidíte, že tady 6. A jak budu mít vlastně tady 7, tak mám pro dnešek splněno. Takže poslední reklama 7. Škrtnu. A samozřejmě můžete pokračovat, ale nemusíte, pokud dáte tady, máte 7 reklam, dáte tady zpátky do účtu, back to account, tak se vám to vrátí vlastně na účet. Tak šup, jsme zpátky na účtu, jo, a tady vidíte, že dalších 7 reklam si mám pak odsurfovat za 23 hodin 58 minut, čili běží vám ta časoměra, čili vlastně na druhý den zase, když mi ta časoměra tady uběhne, tak si můžu odsurfovat dalších 7 reklam. Jo. Mezitím ale samozřejmě vám tady můžou naskákat další ty placené reklamy, jo, jak už jsme si ukazovali na začátku, můžou se tady objevovat každou hodinu nové a nové. Takže pokud se vám tady objeví nějaká reklama navíc, jo, těch PTC reklam, tak si určitě odklikejte, budete z toho mít další penízky. Jo. Takže takhle je to opravdu velmi jednoduché. Tak, pojďme si ještě ukázat, jak se zakupují balíčky, čili vrátím se tady zase opět domů. A nyní si to teda všechno přehledně ukážeme. Takže, jak si vložit peníze do projektu Reforiu a jak si zde zakoupit balíčky. Je to velmi jednoduché, stačí na hlavní stránce kliknout zde na finance, vložit prostředky. Vkládat prostředky můžete z platebních procesorů, které jsou zde zatím 3, a to je Perfect Money, Payer anebo přes bitcoinovou peněženku. Zde si zadáte částku, kterou chcete vložit do projektu, čili můžete zde vkládat od 5 dolarů výše. Já jsem sem vkládal 1000 dolarů. Dále si můžete vložit teda z jakého platebního procesoru, čili buď z Perfect Money, Spire, anebo z Compayment, což je vlastně Bitcoin. Vidíte, že je to všechno bez poplatků, čili tady dáte tu částku, když já jsem vkládal 1000, tak vám to ukážu na 1000, čili tady se vám ukáže ta částka, poplatek 0, celková částka, odsouhlasíte podmínky, dáte potvrdit. Nyní vás to přesměruje do platebního procesoru, kde provedete vlastně samotnou tu platbu, čili pokud na to kliknete, tak už vás to přihlásí do peněženky a už dále teda pokračujete přihlášením peněžence a v peněžence potvrzením platby. Takže takhle je to jednoduchý.
jak byly tam peníze. Vložíte, potřeba počkat pár minut, protože ty vklady se kontrolují ručně, aby nikdo nemohl podvádět, a jakmile vlastně ty peníze se vám připíší do toho vašeho projektu, tak je uvidíte zde na hlavním účtu. Nyní teda můžete jít k samotnému zakoupení balíčku. Koupit balíček si můžete zde vpravo, když kliknete zde na koupit balíček, anebo opět přes finance, když dáte zakoupit pozici. To už čistě záleží na vás. Zobrazí se vám další stránka, kde máte již ty jednotlivé balíčky. Jsou zde čtyři druhy balíčků, a to Start, Investor, Leader a Animal. Startovací balíčky jsou od $5, investorské od $30, lídr od $50 a animál od $100. Jelikož já tady mám teda vložené $1000, tak si budu zakupovat 10 balíčků animál, čili kliknu zde na vložit. Pokud vy budete kupovat ty nižší balíčky, tak samozřejmě kliknete na ty nižší. A teďka vidím, kolik mám na hlavním účtu, těch $1000 z výdělku, kolik jsem si dneska odklikal, nákupní účet zatím mám zde 0, provizní účet mám zde také 0. Ale vlastně, jak vidíte, tak i tady z těchto účtů bude možné také, pokud to zde označíte, zakupovací balíčky, takže můžete zde perfektně i reinvestovat. Tak, zde máte taky napsané, že jsou zde provize, pokud si někdo pod váma zakoupí balíček, tak máte zde provize z prvního levelu 5%, z druhého levelu 2%, z třetího levelu 1%, takže taky velká paráda. Tak, já si tady napíšu, že budu kupovat teda 10 balíčků po $100, čili zaplatím $1000, odsouhlasím podmínky, platím z hlavního účtu a dám koupit nyní. Tak, pozice byla úspěšně zakoupena. Takže podíváme se teďka opět na hlavní stránku. Zde vidím teda na hlavním účtu, že mám nulu, čili penízky z města zmizely a měly by teda zakoupené pozice, co si zjistím zde, když tam finance a dám si tady historie výnosů. Čili zde vlastně uvidíte ty své pozice zakoupené, takže vidíte, mám 10 pozic za $1000 aktivní, jo, a tady si pak budou ukazovat od zítřka, čili vždycky na ten druhý den se vám zde ukazují ty výnosy, kolik to vydělalo, tady se vám bude ukazovat, kolik jste reinvestovali, případně vybírali a tak dále. Jo. Čili tady vlastně máte všechno ukázané. Takže takhle je to opravdu jednoduché. Doporučuji teda určitě, pokud si chcete začít vydělávat i zvlášť, si zakoupit balíčky, a to třeba i přímo si na ně můžete zdarma vydělat, pokud budete si odklikávat ty PTC reklamy, čili doporučuji třeba, pokud nemáte ty prvotní investice, tak si ty prvotní investice zde naklikat, vydělat si a pak si můžete zakoupit balíček, anebo si zakupte balíčky přímo, pokud máte finance. Takže tolik teda k nákupu balíčků. Mně se osobně projekt Reforio velice líbí, věřím, že má před sebou našlápnutou dobrou budoucnost, proto je dobrý začít právě teď, jo, kdy ten projekt se rozjíždí. Můžete doporučovat tento projekt, samozřejmě nemusíte, pokud budete doporučovat, tak máte to, ty provize, které jsme si ukazovali, které nejsou taky zanedbatelné. Pokud si budete úplně zdarma začínat, tak si klikejte denně reklamy a můžete pak z těch vydělaných penízků si zakoupit balíček a můžete začít vydělávat více. V případě nemusíte, můžete samozřejmě ty penízky i vybírat, aniž byste si museli kupovat balíčky, ale to už záleží čistě na vás. Z mé strany teda rozhodně všechny palce nahoru, projekt vypadá slibně, dlouhodobě, takže určitě doporučuji se do něho zaregistrovat, třeba i zdarma, začít zdarma, to už záleží čistě na vás. Pro tuto chvíli všechno, těšte se na další videa, které k tomuto projektu natočím, všechny umístím na webové stránky, které si pro vás taky připravuji. A to je pro tuto chvíli všechno. Já vám moc děkuji za pozornost a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa. Přeji všem příjemný zbytek dne. Naschledanou.